A už nahráváme. Hele, nezatáčej zbytečně, jako pěkně si přetraverzuj. Pomaličku. No a teďka si zastav. Hele, když si takhle ke svahu, nebolí tě nohy? Jako... No prdel, to na ní nesmíš padat. Nebolí mě nohy, nebolí prdel. Ale brutálně. No to na ní nesmíš padat, víš? Tak se otoč, ne? Co na hubu? Já nevím, jak když jsem na tom jezdil, tak mi to líp šlo prdelí ke svahu. Že když jsem na tom jezdil já, tak mi to líp šlo prdelí ke svahu. Wow. Hele, ten hluboký sníh není špatný nápad. To tě tak nebudou bolet ty pády. Cože? No do potoka nelez. Nepřiber sloup. Co děláš? A tobě to jako nejde líp prdelí ke svahu, jo? Ale jo, to je moc prudké na mě, víš? No ale tak počkej, tak snad nepadáš, když nezatáčíš, ne? Co? Když nezatáčíš, tak nepadáš, ne? Nepadám. Co tam děláš? Já se bojím. Ale ty na tom nemáš rovnováhu, normálně si zastavuj. Proč si furt sedáš? Já strašně miluji ten pocit, když mám prdel nad studenem. Je takové krásné. A ty na tom nemáš rovnováhu? Jo, dobré, tady u té lanovky. Jo? Tady u té. A už je to jenom kousek. No, pěkně rovnováhu udržuj.
váha. To je nějaké neznámé slovo. No takové, aby si nepadal ani na hubu, ani na prdel. Ne, on to bacha. Čus! Co ty tu, draku? Je to přece Litva. Jsem tam dolů. Slyšel to? Jo. Co? Jo. Tak to jako všichni na druhou stranu, takhle. To ti za freeride. Hej pane, žiješ? Dobré, ne? Jak se potřeba přetočit. Jedeš aspoň, že to je sračka, to je Radek Asto. To je hrozné. Ale věřím, že byl dojebaný z toho kopce tam. No ale tady to by nás zabil úplně. Ne, nahoru ne, dolů teďka, dolů. Zastavit už umíš, to je dobré. Tady v obchodě jsem viděl pěkné chrániče na prdel. Co? Haló! Vzduchoplavci zdraví zemi. Hele, už to je jenom kousíček. Jenom malý kruček pro člověka. Ale zase to neuspěchej. To se nedivím, musíš taky trochu jezdit prdelí ke svahu. Ale fakt, když jsem na tom jezdil, tak mi to prdelí ke svahu šlo líp. To bych nedělal. Jo, dobrý, úplně jako profesionál. Teď to chtěl ten oblouček sice. No vidíš, zvládl jsi to. Tak pane Tajpan, řekněte nám své dojmy. Tedy dun. No.